Opa hat genug eigene Sorgen. Und ich auch. Also mach jetzt bitte keinen Aufstand. Mela Beate. Ani nevíš, jak jsem rád, že si dovolila, aby Jonáš přijel. Dědo! Jak se máš ty, starý rošťáku? Kde máš mámu? Co je? To je talíř za včerejška. Takže ti mám vyměnit plenky? Nepotřebuji jít ani na ryby, ani koupat nic. Jediný, co potřebuju, je klid. Jak se jmenuješ? Alex. Ale čo budeme predávat? No kytky. Nemáme už žádné prachy. Jak to vymyslím? Pani Šmitke! Určitě máš něco za lobom. Prestaň ťahat za nos. Co? Ty jsi to řekla? Ne, myslíš si, že to urobil tvoj děda. Tenhle průser se dá vyřešit jen jediným způsobem. Dědo, mám pro tebe zajímavý investment. OK, jdem do toho. To bude mega giga epické.